Já jsem Miroslav Jiřík, přicházím k vám ze Západočeské univerzity a z lékařské fakulty a připravil jsem si tady několik typů, které se týkají balíčku pro Python a pro Kondu. Na začátku rychlá otázka, kdo z vás někdy dělal balíček pro Python nebo pro Pipi nebo pro Kondu? Výborně, jsou tady takový lidi. Tak já se tady pokusím přesvědčit i ty ostatní, aby se o to nějakým způsobem pokusili. Protože i třeba v té komunitě lidí, kteří dělají počítání pro vědu, tak si myslím, že Python ukazuje, že se vyplatí dělat spíš jako menší projekty, které jsou rozděleny na nějaký drobnější úseky a Python tomu asi zdá se trochu přeje. Tak. Ukážu vám, jak udělat ten balíček pro Python, jak to potom nahrát na Pipi, jak vyrobit něco pro distribuci Anaconda a potom nějaká drobnost, která umožní jako rychlejší spravovat číslo verzí. Tak. Na začátku tady mám, že v Pythonu je pojem balíčku jako přetížený a že jedna věc je ten namespace a druhá věc je něco pro tu distribuci, to takhle přeskočím. Když byste vytvářeli nějaký svůj vlastní balíček, tak bych si dovolil vám navrhnout, abyste zvolili nějaký jméno, který bude prostě bez mezer, bez podtržitek, bez nějakých takových legrací. A ideálně, aby se ten balíček jmenoval potom stejně jako ten, nebo aby se ta věc jmenovala stejně jako ten balík sám, protože třeba já tady mám příklad z knihovny, kterou my používáme docela často, OpenCV, to je věc, která se používá pro zpracování obrázků a ta se jako jiným způsobem importuje, jinak se jmenuje, když ji instalujete přes PIP, jinak se jmenuje, když ji instalujete přes Anacondu a ještě jinak se jmenuje, když to chcete nainstalovat v Linuxu, prostě katastrofa. Takže když budete vymýšlet nějaký jméno, tak vymyslete jedno, ve kterém prostě, který bude použít do všech těchto nástrojů a tím pádem to musí jít něco, protože někde jsou povolen pomlčky, ale jinde zase nejsou, někde jsou povolen potržítka, jinde nejsou, tak je nejlepší se všem těmto věcem vyhnout. Tak, základní struktura nějakého Pythonovského balíčku vypadá třeba takhle. Máte adresář, který se jmenuje jako ten váš balík. V tom jsou nějaký vaše soubory. Může tam být ten init a může tam být main. Já tady mám takhle ukázaný, prostě, co může být nějaký modul, který se jmenuje feed a tam se, kde si co si děje. Takhle vypadá nějaký jiný modul, jak se to importuje. A mám tady v té prezentaci naznačený nějaký trouble s tím, jak se nastavuje ten init a takové věci, ale s tím vás jakoby nebudu zdržovat. A to, co vám chci ukázat, je, že potom takovýmhle způsobem se ten balík nainstaluje, že vlastně, když máte ten adresář jakoby jenom na disku, tak jenom tím, že napíšete Python setup install, tak se vám to už nainstaluje kam si do vnitřností toho vašeho Pythonu a už to můžete používat, jako by to byl standardně nainstalovaný balík. Z tohohle se jako docela s nepříliš velkým úsilím nechá vyrobit balíček pro Pipi. Jo, já se ještě musím vrátit, tady jsem přeskočil podle mě nějakou věc, která je důležitá. Ne. Jo, někde jsem to asi přeskočil. Tak já se k tomu vrátím ještě o sekundu později, protože tam je důležitý soubor, který se jmenuje setupy, ve kterém se nastavuje, jak se ten váš balík jmenuje, jaká je to verze a nějaký další komentář. Když teda tohleto vám nějak lokálně běží, tak potom dostat to na Pipi už není tak složitý. Stačí, jo, tady mám ten setupy. Stačí vám vytvořit setupy, ano, tak tenhle ten slide měl být o dva slidy dřív. Tady se teda nastaví už toho, o čem jsem mluvil, jméno toho balíčku, nějaký verze, jak se jmenuje autor a nějaký další legrácky. Pak to teda lze nainstalovat a do toho indexu Pythonovských balíků to dostanete tak, že vytvoříte distribuci, existují dva způsoby, jak se Pythonovský kody distribuují, buď je to teda distribuce zdrojových kodů, anebo je to, jsou to jakoby nějaký přeložení, nebo jak bych tomu měl říkat, prostě nějaký už trochu zkompilovaný kody, které jsou teda svázané s architekturou, jsou svázané s operačním systémem, s verzí Pythonu a tak dále. Takže vy si pomocí Python setup sdisdir vyrobíte tyhle ty distribuce a pak je pomocí twine upload dist nauploadujete do toho indexu Pipi. Jediné, co pro to potřebujete, je založit si tam jako účet,
nemusíte být nějaký registrovaný někde, jako něco platit nebo něco takového, prostě vyrobit ten balík, který se nahraje na PIP, je velmi jednoduchý. A já to tady s dovolením postavím. Takže vyrobit balík, který nahrajete na PIP, je velmi jednoduchý. A teda vlastně taky to znamená, že to může udělat kdokoliv a kdokoliv tam cokoliv může napsat i třeba jako něco, co bude docela škaredý, tak je to jako možná dobrý vědět. A já mám, jak se liší ty wheels od toho SDISC. Teďko, jak z toho vyrobit balíček pro Anacondu? Tam se musí vyrobit ještě jeden soubor, který se jmenuje meta.yaml. Ten má takovýto obsah, který z části obsahuje to samé, co obsahoval ten setup PIP. Tam se zase nastaví jméno toho balíku, nějaký číslo verze. Jsou tady znovu vypsané ty závislosti na balíčkách, které se budou potom za to instalovat. A jsou tady takové jako vychytávky, které mně přijdou jako roztomilý. Třeba tady jde nastavit, tady ten úplně poslední řádek na stránce, tak tady jde nastavit to, že v okamžiku, kdy vy ten balík buildíte, tak on si zjistí, jaká je aktuálně nejvyšší verze toho balíku, na který vy máte vypěstovanou závislost. A tu on tam nastaví, že je nejnižší nutná pro instalaci toho balíčku. Jo, takže prostě já mám tady napsané, že chci používat numpy, a když tady napíšu to pin compatible numpy a maxpin x.x, tak on mi napíše, že ten můj balík je závislý na numpy, já nevím, jaká je jako v současnosti ta verze. Aniž bych já tam musel pokaždý přepisovat. No. Pak jsou tam nějaký další povinný soubory, který se vyplatí jenom vzít a skopírovat a není třeba s tím něco dalšího dělat. Zase se to zbildí nějakým takovým příkazem, který si snadno kdykoliv najdete. A tenhle ten příkaz, pokud je to jako nějak rozumně nastaven, tak to rovnou naaplouduje na kondu. A zase tam stačí mít zřízený chat, jenom se tam přihlásíte nějakým jménem slep a můžete si nahrát do svého vlastního kanálu nějaký balík. Jo, tady jsou potom nějaké speciality, které teď v rámci rychlosti přeskočím. Mám tady ještě ukázanou jednu věc, kterou jsem si oblíbil a kterou používám. Když spravuju čísla verzí, tak jsou na to udělat věci. Ten nástroj bump version, když máte ho dobře nastavený, tak potom zavoláte bump version minor a tečka a on vám zvedne jakoby verzi toho projektu, kde je zavolat buď jako major, nebo minor, anebo patch. A tím on vám zvedne číslo toho projektu ve všech souborech, který v tom setupu máte vypsané, že v nich to číslo verze nějakým způsobem je. Takže já tady mám na tom řádku files, mám seznam všech souborů, ve kterých se mi objevuje číslo verze. A tenhle ten nástroj ve všech těch souborech to číslo verze jakoby přizvedne. A vyrobí mi nějaký git tag, který se potom může nahrát na GitHub. Tak, ještě poslední věc, kterou bych tady chtěl ukázat, tak já jsem si, abych si to všechno udělal jednoduše, tak jsem si vyrobil nějaký jako na GitHubu nějaký template, kde mám vlastně předvytvořenou celou strukturu toho pythonovského balíku. Abych tam potom jediný, co udělal, tak je, že změním název toho balíku, někde tam třeba vyměním, jak se jmenuju, nebo tu e-mailovou adresu. A pak už to víceméně jde docela jako rychle použít. Existují i nějaký nástroj, který vytvořil někdo jiný. Třeba příkladem je nástroj, který se jmenuje Flit, který vám umožní taky vytvořit strukturu toho pythonovského balíku, ale on je, jako mě moc nevyhovuje, protože potom neumožňuje z toho dělat snadno porty pro tu Anacondu, kterou já jsem si docela oblíbil. Tak vám jenom takhle ukážu náhled toho, jak vypadá ta šablona. Kde teda já mám vytvořen všechno, co tak nějak používám. Jsou tam soubory, které jsou nutné pro to, aby se z toho souboru stal pythonovský balík, jsou tam soubory, které jsou nutné k tomu, aby se to šlo nahrát na PIP, aby to šlo z toho udělat Anacondu. Je tam ukázaný, mám tam udělaný nějaký jednoduchý automatický test, který se spouští na pomocí GitHub Actions a tady jsem se to pokusil jako i nějak rozumně okomentovat. Takže kdybyste si to chtěli urychlit, tak prosím, můžete tohleto použít. To je ode mě všechno. Kdybyste měli chuť zkusit si udělat pythonovský balík z hůru do toho, podle mě je to dobrá věc pro tu komunitu. Super, díky, já poprosím.